Larkspur Junction, Kansas, 1885. Železnice Atchison, Topeka a Santa Fe projížděla přes Larkspur Junction už 4 roky. A za tu dobu si nástupiště vytvořilo zvláštní charakter místa, které bylo tvrdě používáno a udržováno jen tak. Cedrové obložení zešedlo od počasí. Železné kolejnice držely denní žár dlouho poté, co slunce zapadlo. Když přijížděla lokomotiva Baldwin 440 spalující kansaské uhlí, s černým kouřem valícím se zpět přes vagóny, naplnila nástupiště vůní horkého kovu a kreozotu z ošetřených dubových prašců, vůní, která se usadila v oblečení a neodešla. Wilson Kincaid si té vůně jakoby nevšímal. Každý pátek, pár minut před 4:00, uvázal koně u sloupku před stanicí a koupil si nástupní lístek, 5 centů, standardní jízdné aches pro necestující. Praktika, kterou železnice vynucovala, aby udržela nakládací prostory čisté od povalečů a případných zlodějů nákladu. Vždy měl připravené přesné peníze. Měl na sobě svou nejlepší košili. Občas přinesl divoké květiny. Ne vždy, ne podle rozvrhu, jen v ty pátky, kdy rostly podél jižního plotu na jeho cestě do města. A zdálo se to správné. Sedával na druhé lavičce od východního konce nástupiště. Východní spoj přijížděl ve 4:12. Sledoval každého cestujícího, jak vystupuje. Ženy v cestovních šatech, muže z kufry, rodiny bojující z kufry a děti. Sledoval každého z nich s trpělivou pozorností člověka, který ví, jakou tvář hledá. Když poslední vagón odjel, poseděl ještě pár minut. Díval se na koleje vedoucí na východ, dokud se neohnuli za kopec a nezmizeli. Pak si nasadil klobouk a odjel domů. Nikdo v Larkspur Junction se ho na to neptal. Ne proto, že by si toho nikdo nevšiml. Muže, který si každý pátek po 3 roky koupí nástupní lístek, aniž by nastoupil do vlaku, si všimne každý. Ale Wilson Kincaid hospodařil v tomto kraji 15 let. Jeho ranč ležel 12 mil na jih, 300 kusů dobytka, slušná půda a lidé ho znali. Věděli tím způsobem, jakým malé komunity věci vědí, aniž by je vyslovili, že lavička, lístek a květiny nejsou jejich věc, do které by měli zasahovat. Nová úřednice byla u pokladny v Larkspur Junction 6 týdnů, když si ho začala všímat. Jmenovala se Mara Ellisonová. Přišla z Wichita poté, co pohřbila oba rodiče během jedné zimy. Otce v lednu, matku v březnu. 2 ztráty tak blízko u sebe, že se smutek rozmazal do něčeho, co se stále učila nést. Vzala to místo, protože bylo volné a protože být někde, kde ji nikdo nezná, se jí v tu chvíli zdálo snazší, než zůstat někde, kde ji znali. Prodávala lístky, zapisovala příjezdy, aktualizovala tabuli s jízdním řádem. Sledovala lidi, jak přicházejí a odcházejí. Muže na druhé lavičce si všimla hned první pátek. Do 4. znala jeho jméno z účetní knihy a začala po něm vyhlížet, aniž by se k tomu rozhodla. Přijížděl ve 3:52. Kupoval si nástupní lístek s přesnými penězi. Poděkoval jí, aniž by se na ní pořádně podíval, tak jak lidé děkují úředníkům automaticky, bez skutečné pozornosti. Sedl si na lavičku. Sledoval, jak východní spoj přijíždí a vyprazdňuje se. Sledoval koleje poté, co odjel. Jel domů. Pak přišel 5. pátek a přinesl déšť. Wilson přijel ve 3:52 ve své nejlepší košili, která začínala být mokrá, bez květin, protože déšť začal dřív, než dojel k plotu. Seděl na lavičce v dešti. Sledoval, jak východní spoj přijíždí a vyprazdňuje se v dešti. Poseděl své pár minut a díval se na mokré koleje. Mara to všechno sledovala z okna. Učinila rozhodnutí. Zavřela okno. Vyšla na nástupiště. Sedla si vedle něj. Na koho čekáš? Neodpověděl hned. Sledovala ho 6 týdnů a pochopila bez řečí, že Wilson Kincaid je muž, který zváží, co řekne, než to řekne. Ne proto, že by byl pomalý, ale protože chápal, že slova nejsou neutrální. Sáhl do kabátu. Vytáhl nástupní lístek, ne ten, který si koupil dnes, starý. Papír změklý v ohybech z let skládání a rozkládání. Ten druh lístku, který si člověk schovává jako talisman, ne jako důkaz. Držel ho, ale nepodával jí ho. Moje žena, řekl. Mara čekala. Jmenovala se Evelyn. Když jsme se vzali, odjela se starat o svou matku do Seliny. Matka byla nemocná, 14 měsíců. Každý pátek jela východním spojem domů za mnou na víkend. Podíval se na lístek. Přijížděl jsem sem, abych se s ní setkal, na tuhle lavičku.
Vlak měl vždycky zpoždění a ona říkala, že mě vidí z okna, než zastaví. Vždycky věděla, která lavička, protože to byla vždycky ta stejná. Když její matka zemřela, řekla Mara, vrátila se domů natrvalo, ale my jsme dál chodili. Páteční odpoledne, seděli jsme tady a dívali se na vlaky. Říkala, že je to místo, kde poprvé pochopila, že na ní někdo čeká. Složil lístek, vrátil ho do kapsy. Zemřela před 3 lety. Horečka. 12 dní. Podíval se na koleje. Já jsem dál chodil. Mara seděla v dešti vedle něj a dívala se na mokrá prkna nástupiště. Baldwinova lokomotiva zanechala svůj kreozotový zápach na všem. Cedrové obložení stanice bylo tmavé od vody. Přemýšlela o tom, co znamená mít někoho, kdo na vás čeká na konkrétní lavičce v konkrétní čas týden co týden po léta a co to stojí, když pak na tu lavičku chodíte sami. Víš, že ve vlaku nebude, řekla. Vím, řekl. Tak proč? Chvíli mlčel, protože tohle je poslední místo, kde si ji pamatuju, jak běží, řekl. Vždycky běžela poslední část nástupiště. Říkala, že chůze je příliš pomalá, když jste byli 3 hodiny ve vlaku. Odmlčel se. Tady to pořád vidím. Na ranči to už nevidím vždycky. Mara se podívala na nástupiště. Představila si to. Ženu běžící posledních 20 yardů k muži na druhé lavičce a muže, který se 3 roky vracel, aby stál v prostoru toho běhu. Je mi to líto, řekla. Ne proto, že by to bylo správné říct, ale protože to myslela naprosto upřímně. Přikývl. Seděli v dešti. Pak si nasadil klobouk, došel ke koni a odjel domů. Mara se vrátila k oknu. Sedla si na židli, dívala se na tabuli s jízdním řádem a přemýšlela o složeném nástupním lístku, nošeném v kapse kabátu 3 roky a o tom zvláštním druhu věrnosti, kterou to vyžadovalo. Následující pátek mu před příchodem nechala na lavičce šálek kávy. Uvařila ji na malých kamnech v zadní místnosti a 4 dny přemýšlela, jestli to udělat, a došla k závěru, že je to malá věc a že malé věci buď mají význam, nebo nemají. Wilson přijel ve 3:52. Uviděl kávu, podíval se na pokladní okénko. Obsluhovala cestujícího a přímo se na něj nepodívala. Sedl si. Vypil ji. Když vlak přijel a odjel a on poseděl své pár minut, přinesl šálek zpět k okénku. Děkuji. Při čekání to vystydne, řekla. Oči na tabuli jízdního řádu. Chvíli držel šálek. Jak jsi věděla, jak si ji beru? Hádala jsem. Trefila ses. Odešel. Vzala šálek zpět ke kamnům a pomyslela si. Bere si ji bez cukru. A uhodla to správně na poprvé, protože jí věnovala dost pozornosti na to, aby pochopila, že není muž, který by přidával sladkost věcem, které to nepotřebovaly. Káva se pak objevovala každý pátek. Nezasedla si k němu hned znovu. Nechala mu lavičku, kávu a nástupiště. Ale 3. pátek s kávou si všimla, že po odjezdu vlaku zůstal o pár minut déle. Stále se díval na koleje, ale jinak. Méně jako čekání, více jako vzpomínání, což není totéž. Co nevěděla, bylo, že v týdnech před Wilsonovým příjezdem se něco posunulo. O 3 dny dříve mu jeho předák řekl, že 40 kusů dobytka vykazuje známky plicní nemoci, která se šířila stády v kraji. Důsledek kruté zimy, která se stahovala ze severu. Tentýž zabíjející chlad, který zdecimuje pastviny od Kansasu po Montánu, než skončí. Wilson vyjel za úsvitu na jižní pastvinu, spočítal, co může ztratit a udělal matematiku muže, který vede ranč sám 3 roky a přesně ví, jaké jsou rezervy. Přišel v pátek na stanici s tou matematikou v hlavě a káva tam byla a káva byla horká a někdo mu ji uvařil, aniž by byl požádán. Vypil ji. Sedl si. Díval se na koleje a poprvé za 3 roky mu koleje nepřipadaly jako pouhá absence. Připadaly mu jako místo, kde ho znají. Neřekla mu o svých vlastních pátcích, ne proto, že by to skrývala, ale protože její verze té samé osamělosti připadala vedle té jeho menší a proto nehodná stejné pozornosti. Strávila většinu svého dospělého života v domě svých rodičů ve Vyčach. Zdraví jejího otce se zhoršilo, když jí bylo 24. Než jí bylo 33, byli oba pryč a ona stála v domě, který jí zanechali, svědomím, že každý rok svého dospělého života zorganizovala kolem potřeb lidí, kteří už nebyli, aby něco potřebovali. Prodala dům. Vzala místo v Larkspur Junction, protože bylo volné. Každý pátek prodávala nástupní lístky lidem, kteří někam jeli, sledovala, jak nastupují do vlaků a vracela se do svého pokoje u paní Petersonové a večeřela sama. Byla dokonale schopná to dělat
neomezeně dlouho. Schopnost, jak se naučila, není totéž, co dostatečnost. Jednoho listopadového večera, když se vracela ze stanice a vítr z kansaské pláně jí prořezával kabát, zastavila se na dřevěném chodníku a podívala se na ulici. Larkspur Junction bylo město dobytka v přechodu. Velké hony končily. Ostratý drát a pšenice měnily pastviny rychleji, než chtěli mnozí rančeři připustit. Obchod s krmivem a kovárna byly stále vytížené. Hotel měl nový nátěr. Život pokračoval. Ona pokračovala vedle něj, aniž by byla jeho součástí. Došla k paní Petersonové. Povečeřela. Bylo jí 33 let a měla lavičku a muže, který na ní každý pátek chodil. A poprvé od smrti svých rodičů měla v pátek odpoledne něco, na co se těšila. Okno, u kterého stála celý den, už nebylo jen oknem. Byl to konkrétní vyhlídkový bod, ze kterého sledovala konkrétního člověka, který ji zároveň děsil a záleželo jí na něm. Usnula a ten rozpor nevyřešila. Začalo to znovu v listopadu, ne kvůli dešti, prostě proto, že jednoho pátku Wilson přijel a posadil se. A Mara, která měla práci u okna hotovou dřív, přinesla 2 šálky a sedla si k němu bez obřadů. Nenavrhl, aby se vrátila dovnitř. Sledovali východní spoj, jak přijíždí společně. 3 cestující toho pátku. Wilson sledoval každého z nich se stejnou trpělivou pozorností. Pak vlak odjel a on se díval na koleje a ona se dívala na koleje vedle něj. Bylo jí 26, když jsem ji potkal. Tady, řekl, měla příliš mnoho zavazadel na nástupiště a já jí pomohl a ona mi poděkovala způsobem člověka, který nerad potřebuje pomoc a snaží se to nedat najevo. Podíval se na koleje. Přemýšlel jsem o tom celou cestu domů. Vrátil se z další pátek? Než jsem věděl, jestli v něm bude. Mara držela svůj šálek. Nástupiště páchlo kouřem z uhelného vlaku. Kansasovské odpoledne bylo studené a velmi jasné. Věděla to. Řekla, že jsi přicházel pořád, než to udělala ona. Téměř se pomalu pousmál, tak, jak se jeho úsměvy objevovaly. Nakonec řekla, že nejděsivější na něm je, že je typ muže, který přijde, i bez záruky. Mlčel. Řekla, že pro ní ještě nikdo nikdy takhle nepřišel. Mara se podívala na koleje. Přemýšlela o tom, co znamená, když někdo přijíždí v pátek co pátek, dřív než je důvod očekávat konkrétní výsledek. Přemýšlela o svém vlastním životě, který byl organizovaný podle potřeb druhých a neobsahoval mnoho chození za možnostmi, protože pravděpodobnost se vždy zdála nízká. Pak se podívala na Wilsona a uviděla něco, co si předtím nepřipouštěla. Muže sedícího na lavičce v zimě, protože žena kdysi běžela přes nástupiště k němu a protože přijít na místo, kde se to stalo, byla ta nejpoctivější věc, kterou uměl. Listopadové nástupiště bylo studené, světlo haslo. Seděli a mlčeli tak, jak mlčí 2 lidé, kteří přemýšlejí o stejné věci, aniž by se domluvili. Většina z vás, kdo právě posloucháte, je uprostřed něčeho, možná řídí, nebo skládá prádlo, nebo sedí někde v tichu a nechává si tento příběh dělat společnost. Přesně k tomu je Forever on the Frontier. Pokud Wilson a Mara stojí za váš pátek, zanechte like. Znamená to víc, než tušíte. Napište mi do komentářů, kde právě jste. Čtu všechny. A teď prosinec přichází do Larkspur Junction a něco se má změnit. Dobytčí nemoc vzala Wilsonovi 11 kusů z jižní pastviny, než ji zima zabila. Přišel na nádraží 1. prosincový pátek s typickým výrazem muže, který vstřebal ztrátu a nebude o ní mluvit. Koupil si nástupní lístek. Sedl si na lavičku. Vypil kávu, kterou mu Mara nechala. Když vyšla po vlaku ven, sedla si vedle něj. Špatný týden, řekla. Ztratil jsem 11 na plicní nemoc, řekl. Věděla, že u operace se 300 kusy to znamená velkou ztrátu. Nezlehčovala to. Přežiješ zimu? Ano, řekl. Bude to stát. Ale ano. Seděli v prosincovém chladu. Na konci nástupiště se přednosta stanice hádal s manipulantem s nákladem o špatně odeslané bedně. Lokomotiva běžela na prázdno a vypouštěla páru, než vyjela z kolejiště. Wilsone, řekla Mara. Ano, co děláš po zbytek týdne? Ne na ranči, večery. Podíval se na koleje. Večeřím. Čtu, co se dá. Spím. Odmlčel se. Dřív jsem po večeři probíral účty s Evelyn. Měla na čísla lepší hlavu než já. Podíval se na své ruce. Teď je prostě dělám. Mara se podívala na ruce muže, který 3 roky dělal účty sám, večeřel sám a spal v domě postaveném pro víc než jednoho.
Podívala se na své vlastní ruce, mozolnaté od suchého inkoustu a papírových lístků. Strávila dospělý život za okny. U okna nemocnice svých rodičů, u okna penzionu, u okna pokladny a sledovala, jak život prožívá někdo jiný. Tady byl muž, který dělal totéž z druhé strany. Každý týden přicházel na nástupiště v naději, že tvar něčeho, co ztratil, bude ještě vidět. Rozuměla tomu naprosto. To pochopení jí usedlo v hrudi a zůstalo tam. Nic z toho neřekla. Dopila kávu. Vrátila se dovnitř. On jel domů. Ale té noci, poprvé za 8 měsíců, seděla u malého stolu ve svém pokoji a nepsala nic, nerozhodovala nic a cítila bez dovolení něco, co nebyla samota. Dopis od Seleny přišel v únoru. Stanice Selena Junction, větší provoz, plný personál, stálé místo, plat o 30% lepší než Larkspur Junction. Někdo, koho znala z Wichity, jí doporučil. 3 týdny na odpověď. Mara to přečetla 2krát. Přemýšlela o prosinci a o účtech, které Wilson dělal sám. Přemýšlela o muži, který přicházel v pátek co pátek, než byla jakákoliv záruka. Přemýšlela o sobě, která se rozhodla nedoufat, protože pravděpodobnost se zdála nízká, a která byla na místě, kde byla příležitost 8 měsíců. Napsala odpověď do Selena Junction. Přijala. Nikomu to neřekla. Odpracovala poslední 3 pátky, aniž by cokoliv řekla. Udělala kávu. Sedla si na lavičku. Poslouchala Wilsona, jak mluví o dobytku, jarním telení, účtech a o smíchu, který se od listopadu začal objevovat častěji. Rozhodla se, že ten smích není o ní. Poslední čtvrtek si zbalila tašku. Poslední pátek ji donesla na nádraží. Plán byl dokončit směnu, koupit si lístek na východní spoj do Topeky a odtud na západ do Seleny a zmizet dřív, než přijde. Praktické, rozumné. Stála na nástupišti se svou taškou, když uslyšela jeho koně výjíždět do nádražní haly. Měl zpoždění. 15:58, ne 15:52. 6 minut. To by nemělo vadit. Vešel dveřmi a zastavil se. Podíval se na tašku. Podíval se na ní. Podíval se na východní spoj, který přijížděl za ní. Baldwinův motor vypouštěl sloup černého kouře. Vůně uhlí je oba zasáhla. Tohle neplánovala. Plánovala prázdné nástupiště, čistý odchod a vlak, který ji odveze dřív, než kdokoliv řekne cokoliv, co by stížilo rozumné rozhodnutí. Wilson Consincate stál 10 stop od ní a vlak byl u nástupiště a tohle byla část, kterou neplánovala. Přešel k ní. Neřekl její jméno. Nezeptal se na tašku. Podíval se na ní zelenýma očima, které se 3 roky dívaly na koleje a viděla v nich něco, čemu se měsíce rozhodovala nečelit. Měl zpoždění, protože plot na jižní pastvině potřeboval opravu. Téměř nepřijel vůbec. Přijel, protože byl pátek a protože pátek byl tím, čím byl a protože někde za posledních několik měsíců přestal být pátek jen o Evelyn. Průvodčí východního spoje zavolal poslední nástup. Wilsone, řekla. Přijala jsem místo v Seleně. Měla jsem ti to říct. Podíval se na vlak. Podíval se na její tašku. Podíval se na ní. Strávil jsem 3 roky čekáním na ženu, která se nemohla vrátit, řekl. Byla úplně klidná. Nechci strávit zbytek života truchlením nad tou, která mohla zůstat. Lokomotiva držela páru u nástupiště. Průvodčí se podíval na hodinky. Mara stála s taškou v obou rukou a dívala se na tohoto muže, který nechával květiny na lavičce, kupoval si každý týden nástupní lístek 3 roky, přicházel v pátek co pátek, než byla jakákoliv záruka, a který se jí za 8 měsíců ani jednou nezeptal na něco, na co nebyla připravená odpovědět. Přemýšlela o dopise ze Saliny, o čistém odchodu a rozumném rozhodnutí. Přemýšlela o okně své matky, o okně svého otce a o každém okně, u kterého stála, zatímco život prožíval někdo jiný. Přemýšlela o ženě, která běží posledních 20 yardů nástupiště, protože chůze je příliš pomalá. Položila tašku. Průvodčí se podíval na tašku na prknech nástupiště. Podíval se na Wilsona. Podíval se na Maru. Pokrčil rameny a zavolal poslední nástup. Východní spoj odjel bez ní. Jaro přišlo do kansaské roviny tak, jak přichází vždycky, přímočaře, po zimě, která si to zasloužila. Mara zůstala. Místo v Salině obsadil někdo jiný. Okno v Larkspur Junction zůstalo její. Paní Petersonová nekomentovala rozbalenou tašku, což byla její forma souhlasu. Wilson přišel v dubnu, aby se zeptal, jestli by nechtěla vidět ranč.
Řekla ano, ještě než větu dokončil. Ranč byl takový, jak si ho představovala z 8 měsíců pátečních rozhovorů. A víc, než si představovala. Pevný a udržovaný. Dům postavený pro víc lidí, než v něm momentálně bydlelo. Prošla s ním celý. Kuchyni jí ukázal jako poslední. Evelyn ji zorganizovala. Měla specifickou logiku, kam co patří, co má být u čeho, která police na co. Wilson na tom nic nezměnil. Ne z neschopnosti to změnit, ale z pochopení, že ta logika je správná a že některé věci si necháváš, protože fungují. Mara stála ve dveřích kuchyně, pak ji vzal na zahradu. Evelyn ji založila jejich první jaro. Kuchyňské bylinky podél jižního okraje, něco kvetoucího podél severní zdi a uprostřed, teď v dubnovém světle, vyrůstaly věci, které se každý rok vracely samy. Protože zasadila věci, které se vracejí. Wilson stál vedle Mary na okraji zahrady a chvíli nic neříkal. Měla dobrý úsudek, řekla nakonec Mara o zahradě. O většině věcí, řekl. Mara se podívala na to, co roste. Přemýšlela o tom, jak pečovat o něco, co založil někdo jiný. Nenahrazovat to, nepřepisovat to, ale rozumět tomu dost dobře na to, aby to správně pokračovalo. To byl svého druhu láska, jiný druh než začínat, ale ne menší. Musela bych se naučit, co zasadila, řekla Mara, než bych s tím mohla pomáhat. Wilson se na ní podíval. Můžu ti říct, co vím, řekl, což není všechno. To je v pořádku, řekla. Zbytek vymyslíme. Stáli v dubnové zahradě a kansaské světlo bylo na všem, a to pro ten den stačilo. Vrátil se na lavičku v květnový pátek, tentokrát sám. Mara věděla, že jde. Řekl jí to předchozí večer prostě. A ona řekla, že se s ním uvidí potom. Šel na nádraží. Koupil si nástupní lístek s přesnými penězi. Sedl si na druhou lavičku od východního konce. Přinesl divoké květiny. Východní spoj přijel ve 16:12. Cestující vystoupili. Muž s kufříkem, 2 ženy, rodina s dítětem, které běželo napřed po nástupišti tak, jak běhají děti, když příliš dlouho seděli. Wilson sledoval každého z nich. Vlak odjel. Podíval se na koleje vedoucí na východ, dokud se neohnuli za kopec a nezmizeli. Vytáhl z kapsy složený nástupní lístek. 3 roky nošení. Papír byl na přehybech měkký. Chvíli ho držel. Přemýšlel o Evelyn, ne o její nepřítomnosti, na kterou se díval 3 roky, ale o její přítomnosti, která byla jiná a byla tam celou dobu. Byla v kuchyni, kterou zorganizovala, v zahradě, kterou zasadila a v tom, jak přicházel bez záruky, protože ho za to milovala a ta láska ho formovala. Byla ve všem, co kvůli ní dál dělal. Položil divoké květiny na lavičku vedle sebe. Ne tak, jak se něco odkládá, ale tak, jak se něco nechává v dobrých rukou. Ještě chvíli seděl, podíval se na koleje, pak si nasadil klobouk. Vstal, došel k okénku pokladny, kde Mara končila směnu a počkal, až vyjde, tak, jak vždycky čekal na určitém místě v určitou dobu bez výhrad. Vyšla, podívala se na lavičku, podívala se na něj. Neřekla nic o květinách. On neřekl nic o květinách. Šli spolu večerem Larkspur Junction k životu, který budovali, a v tom životě bylo místo pro všechno, co přišlo předtím, protože to byl jediný poctivý způsob, jak něco postavit. Vzali se v září, v sobotu, protože pátek patřil nádraží a nechtěli měnit to, čím pátek byl. Obřad byl prostý. Reverend, městečko, paní Petersonová ve 3. řadě s výrazem ženy, která 9 měsíců sledovala, jak se něco vyvíjí a teď je uspokojená. Mara měla na sobě šaty barvy kansaské oblohy v září. Wilson měl na sobě svou nejlepší košili. Nosil ji každý pátek po 4 roky. Měl ji na sobě i v sobotu, kdy se ženil. Mara si toho všimla a neřekla nic, protože některé věci prostě jsou, jaké jsou. Po obřadu šli na nádraží. Bez zvláštního důvodu. Žádný vlak nečekal, žádný cestující se neočekával. Šli tam, protože tam všechno začalo. Nástupiště bylo v zářijovém odpoledni prázdné. Tabule s jízdním řádem ukazovala, že další vlak na východ jede v 18:14. Druhá lavička od východního konce teď byla prázdná. Žádné květiny, žádná složená jízdenka, jen šedá cedrová prkna obroušená léty používání do hladka. Mara se na ní posadila. Wilson usedl vedle ní. Dívali se na koleje vedoucí na východ, až se ohnuli kolem kopce a zmizeli. Vzduch ještě nesl vůni uhlí z odpoledního vlaku. Železné kolejnice zachytávaly poslední světlo. Wilsone, řekla Mara. Ano, věděla. Mara řekla, že o tobě věděla, že přijdeš. I bez záruky.
Věděla to od začátku. Podíval se na koleje. Ano, řekl, věděla. Mara položila svou ruku na jeho na lavičce. On ji držel. Zářijové odpoledne je obklopovalo. Světlo se barvilo do zlata, koleje vedly na východ, městečko Larcour Junction žilo svým životem kolem malého nádraží, kde muž sedával na stejné lavičce 3 roky a žena položila správnou otázku ve správný čas. Lavička teď patřila jim. Ne místo toho, čím byla, ale navíc k tomu. Wilson Quote přicházel na nádraží v Larkspur Junction každý pátek po 3 roky. Nečekal, že se Evelyn vrátí. Věděl, že se nevrátí. Sedával na posledním místě, kde si pamatoval, jak běží. Běžela posledních 20 metrů nástupiště, protože chůze byla příliš pomalá, když jste byli 3 hodiny ve vlaku. A to bylo to, co v pátek potřeboval. Co nevěděl, bylo, že Evelyn nebyla jen v její nepřítomnosti. Byla v kuchyni, kterou zorganizovala, v zahradě, kterou zasadila, a v tom, jak přicházel bez záruky, protože ho proto milovala. Pořád tam byla. Byla tam celou dobu. Lidé, které milujeme, neodcházejí, když zemřou. Změní jen podobu. A Mara Ellisonová, která přijela do Larkspur Junction v domnění, že promarnila svou příležitost, se jednoho deštivého pátku posadila vedle muže nesoucího 3 roky smutku a položila správnou otázku. Ne proto, že by od toho něco čekala, ale protože to byla správná otázka ve správný čas. A byla to žena, která takové otázky kladla. Někdy to stačí. Ať Bůh žehná každému z vás, kdo dnes posloucháte. Až příště, jeďte dál.